Pokud se podaří udržet ty tituly, které v současnosti jsou na burze a přivést dva, tři zajímavé další tituly, tak pražská burza určitě má budoucnost. To složení toho indexu není tak špatné, jak by se na první pohled mohlo zdát. Naopak, pokud se to teda dařit nebude a budou firmy postupně z burzy odcházet, tak pak bude asi dávat smysl přemýšlet o integraci s nějakou jinou burzou. V současné době je nicméně trend takový, že například ty menší společnosti, které měly duální listingy jak v Praze, tak ve Varšavě, tak přecházejí právě z Polska pouze na listing v České republice. Zmínil bych Kofolu, Pegas, Fortuna je trošku jiný příběh, ale zatím to tak také. A který z těch dvou scénářů, který si načrtl, je podle tebe v tuto chvíli pravděpodobnější? To znamená to posílení nebo řekněme minimálně udržení pražské burzy v těch dimenzích, těch intencích, jaký známe dnes, a nebo ten postupný, ať už rychlejší nebo pomalejší odchod ze scény? Tak několik menších kandidátů na nový úpis tady je. Jsou tady zajímavé společnosti, které by mohly na burzu přijít. Samozřejmě to hodně taky záleží na makroekonomickém prostředí, jak dlouho se udrží nízké úrokové sazby. V současném prostředí nízkých úrokových sazeb je to složitější. Nicméně nemyslím si, že by pražská burza teďka ze současného pohledu měla až tak špatný výhled. Co by určitě pomohlo, by byla nějaká velká společnost typu Monety. Ta v loňském roce přišla na burzu a výrazně podpořila obchodování v Praze asi nějakým 15-20%.